Takže zdravím pracovníci. Zase trošku dýku upravíme, ještě kafe mi dorazilo. Tak, dnešní téma, přátelé, bude tak trošku navazovat ještě na to minulé video. Na to minulé video, kde jsem hovořil o nepochybování o sobě. Ale bude to s tím souviset, teď je to takové téma umět se ocenit. Umět se ocenit, sebehodnota, sebeláska, mít se rád, to už jsem jako někde popisoval, ale ta sebehodnota. Umět se ocenit, tak bude dneska dnešní téma. To bude dnešní téma. Ještě zapnu to video tady na počítači, ať vidím případné komentáře, i když tam se pod tím minulým videem ozval jeden sledující pán asi a byl strašně rozmrzlý z toho, že jsem tam věnoval tak dlouho času nějakému Samuelovi, jakože to je hrozné, to se na to nedá dívat, jako tam nějaký Samuel, jako. Říkám, tak jako na jednu stranu jako dobrý, jako mi to lichotilo, jako že lidi chcou slyšet ta témata. Ale myslel jsem si, že, jako, že chtějí slyšet jako i třeba nějakou tu reakci na nějaké ty dotazy a nějak, že chcete nějakou interakci, ale teda podle toho to zatím vypadá, že teda tu interakci moc nechcete a chcete spíš teda, co jsem pochopil, teda nějaký ten výklad a nějaké to povídání o nějakém tom tématu. Takže sebehodnota. Myslím, že bych mohl začít už, no. Nestíhám, já jsem před chviličkou jsem přijel a teď ještě honem rychle jsem si ještě tady nachystal nějaké ty body a ještě kafe jsem si ani nesrknul. No, umět se ocenit, sebehodnota. To je, taky jsem měl s tím tak trošku problém, no. Taky jsem měl, ale ne zase takový jako až Jana, manželka. Ta měla s tím mnohem větší problém, co se týče jakoby sebehodnocení, ale spíš jakoby v té finanční stránce, jakože ne problém jako celkový, jako že by sama jako měla s tím nějaký problém jako duševní, ale spíš tam šlo o peníze, o služby a práci vlastně, kterou dělá pro lidi, aby si uměla říct jakoby ty peníze za to. Což souvisí se sebehodnocením, se sebehodnotou. Umět se ocenit. Protože v některých jiných oblastech prostě tomu člověku moc to nedělá problém, ale třeba právě tam se to projevuje nejvíc. V tom umět se ohodnotit, umět si říct o peníze, umět si říct za svoji práci, za svoje služby, za svoje za svoje služby, prostě říct si prostě nějaké ohodnocení a umět se ohodnotit natolik, abyste byli spokojeni potom sami se sebou. A to je celkem dost důležitá věc u lidí, kteří prostě pracují na sebe, u OSVčářů, o podnikatelů a podobně. Protože když většina, nebo ne většina, ale jako hodně z těch lidí, co takhle začínají třeba podnikat nebo vytvářet nějaké služby pro lidi, tak právě z začátku s tím mají velký problém. Podceňují se a nejsou si schopni říct nějaké ty peníze za svoji práci, za své služby. Ale o tom jako nebudu moc jako asi mluvit, já spíš přejdu k tomu,
jak se to projevuje, nebo jak se to jako dělo u nás, no? Nebo jak se to vlastně u nás řešilo, nebo jak jsme to my řešili. Jo, ještě na začátku tady zmíním 2 knížečky od Jany, manželky. No, je to zrcadlově otočené prostě, ale jedna kniha Vraťte své duši křídla. Taková sympatická knížečka, něco z toho ještě přečtu, něco ještě tam dám do éteru. Tady ještě hned druhá knížka Znamení duše. Jsou to takové tenké, sympatické knížečky. Je totiž strašně třeba pro mě, jako jo, já třeba nerad čtu, takže prostě pro mě to je sympatické v tom ohledu, že prostě to vám přečteme za chvilku a nedělá mi to takový problém, jak vidím bichly, prostě, která je tolik, tak prostě to nečtu. Takže Vraťte své duši křídla, tam mě zaujala taková jedna věc, co se ptali lidi, a jak tam popisuje manželka, že jak lidi pokládali některé dotazy, co byly u ní, tak vždycky z vesmíru chodí nějaká odpověď. A tady je jedna zajímavá, kterou jsem prostě chtěl vypíchnout. Jako je tam více, je tam strašně moc těch otázek a odpovědí, prostě, co jí přišlo na ty dotazy. Ale já jsem vybral jeden takový zajímavý, takový chytlavej. Moc o tom dnešním tématu sice moc není, ale spíš to je takové doplnění ještě k těm minulým tématům, hlavně o emocích, jak zvládat emoce. Tak tady je jedna zajímavá otázka, kterou Jana vlastně slyšela od lidí, kteří k ní chodí. A odpověď, která jí prostě přišla k té otázce. Otázka zní: mají mimozemšťané emoce? Ví, co je radost, smutek, láska, nebo nás, lidstvo, nebo zem budou chtít zneužít? To je ta otázka. Těch plno těch katastrofických filmů a o těch invazích všelijakých možných, prostě nějací mimozemšťané tady nás napadnou a podobně. Odpověď. Vesmír je plný života a na všech úrovních bytí jsou emoce přítomny. Jde o umění emoce zpracovat, porozumět jim, a to se učí všechny bytosti ve vesmíru. Ty, jenž mají hmotné tělo. Váš dotaz je zřejmě směrován na bytosti, které mohou Zem navštívit. Pokud někdo dokáže cestovat mezi světy, vesmíry, dimenzemi, pak je na takové duchovní úrovni, že již emoce zvládl. Zároveň má dostatek empatie, ovládá telepatii, dokáže žít v symbióze se svými druhy i s planetou, kterou obývá. Od těchto bytostí vám opravdu nehrozí žádné nebezpečí. Chrání vás před sebou samými. Vyčkávají, až se dostanete na určitou úroveň, až dosáhnete plného vědomí. Zatím si ubližujete navzájem, učíte se. Postupně se probudíte, je jen jedna cesta vpřed, pracujte na sobě, obraťte pozornost dovnitř, ne ven. To je taková zajímavá věc, to jsem si tam oblíbil, prostě to tam jako jsem říkal, jo, to je přesně ono. Ještě tady je spousta dalších, no, ale to už asi nebudu zase číst. Ale je tady spousta věcí, prostě, no, třeba různé nemoci, prostě popisy těch nemocí, to, no, je to zajímavá knížečka za těch 179 korun, kolik stojí, tak to určitě stojí za to. A ještě potom jednu báseň z té první, z té Znamení duši, protože jsou tam i básně. A jedna se mi taky líbila. Hodně se mi líbila. A to musím přečíst prostě. Život. Život. Narodíš se plný sil, zkoumáš to, co jsi neskusil. Objevuješ zázraky, přitom hledíš na mraky. Ptáci, stromy, zvířata, hráje správně načatá. Jak roste tvé tělo, duši by se křičet chtělo. V lavici jen sedět a dopředu hledět.
Chci tančit, běhat, křičet. Kdo mi tohle přičet? Uč se, ať máš práci, buďte hodní žáci. Mít práci jen pro obživu, jsem stále naživu? Nevím, je to jako sen, duše stejná křičí jen. Má práce mě nebaví a každý jen poradí. Buď rád, že práci máš, nemáš hlad a přežíváš. Chci snad příliš, kdo to ví? Nemám právo na život. Kdo z vás mi odpoví? Lidé blázní jsou, stojí pevně na nohou. Přistoupili na hru, každého jen oberu. Mám právo žít, svobodu svou střežit. Nebaví mě v práci stát a šefa poslouchat. Lidé bloudí v kruhu, nevidí už duhu. Zastavte se na chvíli, pozorujte motýly. Pozorujte život, svět, naučte se rozumět. Živí vás nadějí, abyste všichni snadněji pracovali za pár stovek, nevnímali, že jste člověk. Pozorujte, jen se ptejte, svých snů se nevzdávejte. To byla celá básnička z té knížky. Znamení duše. Takže toto jsou ty dvě věci, co jsem tak chtěl udělat. Tak ta básnička, ta se mi strašně líbila. Život se jmenuje. A můžeme jít na to téma umět se ocenit, sebehodnota, sebeláska. Já totiž začnu u mého otce, který už je po smrti. Zemřel vlastně ve svých čerstvých 50 letech. A tam jsem prostě viděl, jak ho pokřivil komunismus. Jak pokřivil jeho prostě vnímání sebe sama komunismus. S tím přímo souvisel, protože on na něho dopadl prostě tak celkem nějak blbě, prostě divně tehdy. Takže, protože měl na německé občanství, takže mu házel klacky, kde se dalo prostě pod nohy a prostě to nechci jako moc rozebírat. Ale potom, když přišla revoluce a potom už mohl vlastně fungovat nějak sám za sebe a víc mohl nějakým způsobem se pustit do třeba nějakého podnikání nebo do nějaké činnosti, kde by prostě se mohl nějak ohodnotit sám sebe, mohl vytvářet nějaké služby prostě pro lidi a ukončit vlastně to utrpení, jaké co bylo předtím, tak to úplně nedokázal a úplně to nedopadlo. Právě z toho důvodu, že se neuměl se u sebe hodnotit. Neuměl se ocenit. Neuměl si říct prostě za svou práci, za svou námahu prostě pro druhé lidi, prostě peníze, neuměl si nebyl vnitřně potom spokojený sám se sebou, neuměl se ohodnotit. No a to vlastně celé vyeskalovalo vlastně tady tento stav jeho duševní nějaký, prostě kdy on vlastně takovým způsobem se bych to řekl, bičoval, nebo ne bičoval, ale prostě pořád pro někoho něco dělal, prostě byl machr, co se týče nějakých elektronických věcí a montoval satelity, opravoval rádia, televize, prostě dělal všechno možné, prostě lítal všude možně i po firmách a po lidech, ale to ocenění a to ohodnocení pro sebe sama, to bylo minimální. No a nakonec to dopadlo tak, že onemocněl vlastně na rakovinu a z té už se nevylečil, nedostal. Neuměl to v sobě takzvaně přehodit. Tehda ještě pravda taky v té době se ještě nevěděl nic. Já jsem tehda vlastně vůbec ještě nebyl ještě ani s manželkou s Janou, takže jsem o léčitelství nevěděl vůbec nic. A vůbec o nějakém duchovním světě a duchovním životě a o nějakých posílání energií a podobně. A no, dopadlo to tak, že prostě šel cestou vlastně té klasické medicíny. A ta klasická medicína prostě ta ho dovedla přesně do toho konce, jak to skončilo, prostě po 2 nebo 3 letech, nevím přesně, kdy to bylo. A zemřel. Ale já jsem to mohl vlastně sledovat, dívat se na to, vnímat to, sledovat
pozorovat vlastně, co to s tím člověkem dělá, co se tam děje, kde je vlastně ten problém, navnímat to vlastně, kde je ten počáteční problém, kde to vzniklo, kde ten problém začal a jak to potom pokračovalo a kde se to lámalo. Tam prostě už nebyl schopen vlastně to nějak sobě přehodnotit, protože spoustu věcí se nevědělo. No. Nevědělo se prostě ani o nějaké transformaci myšlení, prostě nic, prostě co by ho nějak tehdy nějak nakoplo nebo nějak ho probudilo. Prostě my jsme jako ta rodina prostě byli, co se týče tady toho duchovního světa, prostě úplně neznalí. V podstatě úplně, jak bych to řekl, nevěděli jsme o tom vůbec nic, prostě o tom se nikdy nemluvilo, nikdy jsme o tom neslyšeli, prostě bylo to vlastně nějaká neexistující věc, o které jsem se začal dozvídat vlastně potom později, až když jsem potkal Janu. Až když jsme začali spolu nějak fungovat. Takže až tam potom v té době potom už jsem začal prostě zjišťovat některé věci, o kterých jsem v životě neslyšel. Takže když jsem tohle sledoval u svého otce a viděl jsem vlastně, že to je zásadní problém, nebo základní problém, že když se člověk neumí ocenit sám sebe, takže prostě to může mít prostě fyzické dopady na toho člověka, na jeho zdraví, a že se tomu v té jeho nespokojenosti může prostě projevovat na tom těle, na té duši, z té nespokojenosti v té duši, že se to pak může projevovat přímo na tom těle. Pokud to trvá dlouhodobě a člověk se z toho nepoučí a pořád vlastně není schopen vlastně se nějakým způsobem ohodnotit a dělá vlastně pro druhé vlastně zdarma. Dělá takzvaného blbce pro druhé a nemá z toho nic, takže se vyčerpává, energeticky se prostě rozdává, vydává, nedostává nic zpět, nebo jenom minimum. A to prostě člověka nějakým způsobem vnitřně užírá nebo zžírá. Až dojde do stavu, kdy prostě už není cesty zpět, nebo kdy už prostě to začíná mít prostě nějaké ty fyzické dopady prostě na to jeho tělo. Vlastně takhle cesta zpět je nakonec vždycky, ale zase tam už je potřeba nějaké uvědomění, kdy si prostě uvědomí, že může vlastně nějakým způsobem prostě z toho způsobu fungování odejít a může prostě to nějakým způsobem změnit. Takže toto vlastně byl rozhodující věc, vlastně, kterou jsem si uvědomil. A s tímto vědomím vlastně, když už jsem věděl vlastně o tomhle, že to byl ten problém, to jsem si sice uvědomil až později, až s Janou, až už jsme byli spolu, tak jsem si to uvědomil, že to vlastně byl ten problém. Je pravda, že mi to pořád vrtalo v hlavě dlouho, až potom jsem se začal dozvídat o nějakých duchovních věcech a tak, jak to funguje, ten systém toho myšlení a všechno s tím spojené. Tak potom mi začaly docházet postupně potom všechny věci, potom v té transformaci a tam mi docházelo spoustu věcí. A právě i tady tato věc mi prostě došla, jak to bylo tehdy s tím mojím otcem, protože to byla taková nezodpovězená otázka. A tam mi to došlo, přišla mi to jako jasná informace, to bylo ono. Neuměl si vážit sám sebe, neuměl se ocenit, měl nízkou sebehodnotu, nedovedl si říct prostě o ty peníze. A ten komunismus, ano, ten prostě tomu přispěl prostě úplně krásně, protože tam on vlastně žil v té době, kdy jako si za nic nemohl nic říct, jo? Že prostě všechno je zadarmo, jo, jasné, takže prostě děláme pro druhé a děláme všechno pro druhé zdarma, ale prostě to je nesmysl. Pokud nemáte něco zpět od těch druhých, dobré, tak když to nejsou peníze, ano, může to být potom něco jiného, ale vždy tam musí něco být zpět. To znamená, že pokud něco děláte, jakoukoliv službu, prostě práci, nebo něco prodáváte, tak vždy něco musí být naspět. Pokud, ano, v té době prostě nefungovaly nějaké peníze, nebo nebyly ty peníze, tak to mohlo být jiným způsobem. Mohl prostě dostávat zase nějakou protislužbu, nebo mohl dostávat jiné věci od těch lidí zase na oplátku, na zpátek. Ale tam prostě nebylo nic. Bylo to takové, dobré, no, díky, tak jsi to udělal, tak se měj a zase přijď, až tě budeme potřebovat. Takhle to nefunguje. No a
Světe div se, toto třeba zrovna byl třeba problém u Jany, když jsme se potkali, nebo ne, když jsme se potkali, ne, to ještě jsme nevěděli o tom, ale projevilo se to u Jany prostě v ten moment, u manželky se to projevilo v ten moment, když vlastně začala jít ve stopách svého otce, protože její otec vlastně dělal tu léčitelskou praxi, nebo dělal toho léčitele, prostě biotronika, dělal snad 40 let. A ten to totiž dělal zdarma, jakože prostě to dělal opravdu zadarmo. Oficiálně, že prostě on to vždycky říkal tak, já to dělám zdarma, po nikom nic nechci, ale prostě co mi dají lidi, to mi dají lidi a to neodmítnu. Jo, ale prostě bylo to takové, jakože to fungovalo v té době, prostě, kdy ještě nebyl prostě tady nějaký systém ekonomický. A měl vlastně hned estebáky na krku pokaždé, když prostě tam byl u něho trochu víc lidí a prostě, takže prostě v té době to bylo takové složitější, no. Ale Jana to převzala od něj, tenhle ten vzorec, a měla s tím vlastně problém, když začala vlastně dělat to své léčitelství, tak měla taky z začátku problém a dělala to zdarma. Opravdu to dělala pro lidi zadarmo. Tak o tom byla přesvědčena, že to je správně. A nějakou dobu prostě to tak provozovala, byl to, já nevím, možná rok nebo 2. Počkej, jak dlouho jsi to dělal? Tak tímto způsobem? 2? Rok? Ne, už nevím. Už nevíš? Tak nějak. Rok, 2, no asi. Rok nebo 2. No. A po té době nějaké, on to potřebuje dozrát, ta informace, přišla s tím, že vlastně cítí, že jo, jako taky, že lidi něco za to dají, to jako jo, že to neodmítá, když něco dají. Ale začala říkat, že prostě cítí, že to není ono, že tam je prostě nějaký problém. Že prostě vnímá a cítí, že ta energie opravdu se nevrací, že prostě cítí, že to jde prostě pryč a že prostě něco jí chybí, že je prostě nějakým způsobem nespokojená, že prostě narůstá v ní nějaká nespokojenost a když to sledovala u sebe, tak jako říkala, že prostě jí to nedělá dobře, že jí to dělá zle. Že jí to... jak jsem popisoval tehdy? Já si teď už nevybavím přesně. Jak jsi to vnímala? Přímo, konkrétně, přesně. No, že se mi ta energie nevrací, takže jsem byla unavená. Že jsi byla unavená, že se ti nevrací ta energie, že jsi byla unavená. A taky mi to přišlo nefér, že někdo něco dal, někdo ne. A nefér, jo, jasně. No. Že někdo něco dal a druhý nic, no. A nějak jako už... nevím. No chtěla jsem, ať teda jako všichni za to dávají stejně aspoň. Jo, a chtěla si, ať za to dávají všichni stejně aspoň, jasně, no. No, takže tam ti to prostě nějakým způsobem došlo. A rozhodla se prostě zavést nějakou tu taxu, která bude prostě pro všechny stejná a budeš chtít vlastně za to něco. No a potom už si cítila, že vlastně nějaký ten problém, nebo něco, co si vnímala, nějaký ten duševní problém, co tam byl, tak to potom odpadlo. Na nějakou dobu teda. Asi. Jo, dobré. Takže pak už ano, cítila, že prostě to povolilo, že to odešlo, že vlastně si řekla za tu svou službu, že se odhodlala vlastně to spoplatnit prostě a že opravdu je potřeba za ty služby, za tu práci, kterou člověk prostě udělá, ať je jakákoliv, takže prostě musí přijít nějaká ta energie zpět od těch lidí. No a v dnešní době prostě ano, ta energie zpět, taková univerzální energie, kterou můžete dostat zpět od těch lidí, jsou prostě ty peníze. Takže takže tam ano, tam ty peníze prostě hrajou takovou tu zástupnou roli té energie, protože ano, peníze už jsou vlastně taky svým způsobem energie, protože díky těm penězům si vlastně vyměňujeme nějak to zboží a nějaké ty věci, které vlastně potřebujeme k tomu fungování. Takže prostě toto je jedna z věcí, která je potřeba takhle brát, že to je vlastně energie svým způsobem, že to je druh energie, kterou my si vlastně předáváme mezi sebou.
za služby, za věci. Ale u mě to až tak... Já jsem byl takový, jako, co se týče jako, takového sebeohodnocení za tu práci nebo za činnosti, které jsem dělal, tak jsem to neměl až takhle do takové míry, jak to měla žena. Ale taky pravda je, že jsem to měl trošku v jiné oblasti, že jsem myslel, že vlastně v tom systému, v kterém jsem pracoval, dělal jsem to obchodního manažera, dělal jsem to obchodníka a tohle, že tam to ohodnocení je dostatečné, takže já jsem třeba na to přišel, že ta moje práce, nebo přicházel jsem postupně na to, že ta moje práce, kterou dělám a kolik vydávám energie a kolik té energie prostě investují prostě pryč, nebo jde to ze mě ven pro ty firmy, takže taky to je nedostačující. Třeba u mě to bylo jenom v tomto ohledu, že jsem si uvědomil, že prostě vydávám až příliš energie na to, co mi přichází zpět, že to není adekvátní, že to prostě spolu nehraje. Že energie, která proudí ven, ve stejném množství se nevrací zpět, takže u mě to bylo spíš jenom jako doladění už, že to bylo jenom v duchu jenom doladění se a upřesnění do jaké míry do jaké míry, nebo kde je ta míra, která mě už potom nějak nevysává, nebo necítím, že by šla ta energie nějak ze mě více, než se mi vrací. Takže umět se ocenit. To už jsem říkal vlastně, že pokud dlouhodobě člověk prostě to nějak jako má s tím problém a nedovede prostě to nějakým způsobem překonat u sebe, tak může to dojít vlastně až k nějaké té nemoci. Může to vlastně vytvořit prostě nějakou patologii prostě v tom člověku a rozdávání se vlastně pro ty druhé, rozdávání se ano, obecně rozdávání se pro druhé, bez toho, aniž byste dostali cokoliv nazpět, prostě tam se to prostě blíží té rakovině v nějaké podobě. Velice často. Neříkám, že vždycky, ale velice často. No a to je asi tak k tomu tématu. No a jako v té době ještě, taky vlastně můžu říct, no v té době. To jak si pomáhala Ajcela na dálku nevyžádaně, můžu říct? Můžu? Jo. Tak byl u toho. Tak jako byl jsem u toho, tak jsem si všiml, jak třeba i Jana prostě pomáhá jako nevyžádaným způsobem třeba, jako že prostě se tomu rozhodne, že prostě někomu pomůže. A nebo ne, nevyžádaným způsobem. Ano, prostě ty lidi o tom nevěděli, jo, že prostě ona se dozvěděla, že mají nějaký problém. Myslím, že tam v tom prvním případě to bylo, jak tehdy měla ta Anna K., myslím, problémy prostě nějak s tím prsem, nebo co, nějak tam tež měla nějaký ten problém, takže prostě tam posílala nějak energii. No a potom, jak ona se uzdravila, že tak potom přišel ten problém, to si pamatuju, to jsme zrovna byli na koupališti v Nojmičně. A v rádii právě ta Anna K., že začala prostě vykládat o tom něco, že prostě potřebuje nějakou pomoc pro nějakého jejího kamaráda, že ten její kamarád má nějaký prostě problém. A Janu to tehdy zasáhlo, protože tam ta Anna K. vlastně popisovala, že prostě věděla moc dobře tehdy, tam to popisovala vlastně v tom rádiu, já jsem u toho byl, a takže jsem něco zaslechl a pamatuju si to taky, jak vlastně popisovala, že ví, že tehdy pomohl nějaký strážný anděl, že neví, kdo to byl, ale že ví, že to byl někdo a jako nevíme, jestli to byla Jana přesně, nebo jestli mluvila o ní, nebo ne, ale prostě Jana věděla, že jí tehdy pomáhala, takže si říkala, tak dobrý. Tak no, tak co potřebuješ teda? Ano, že? Tak prostě poslouchala. No a ona říkala vlastně, že cítila tehdy, když měla ty problémy zdravotní, že jí prostě teda bylo pomoženo a že jí teda něco pomohlo, nebo někdo jí pomohl. Takže potřebuje pomoct pro svého kamaráda, který je teď v nemocnici a je v komatu.
a že potřebuje nutně prostě pomoc a to si pamatuju, to bylo v létě, prostě tam jsme seděli a ona takhle žádala přes to rádio do toho tlampače, jsme to slyšeli na tom koupališti a pak jsme se dozvěděli, že to byl ten, jak se jmenoval, Michal Hruza, že měl vlastně tu nehodu v té Ostravě a že ho tam zmlátili prostě do bezvědomí. A to byl právě on, o kterém ona mluvila, že chce vlastně pomoct, nebo že žádá vlastně ty, kdo jí tehdy pomohli, tak, aby pomohli i jemu. No a Jana se zase do toho tehdy vložila, protože tehdy ještě tak vlastně fungovala. A prostě hurá, prostě jdu pomáhat tomu a pamatuju si, jak jela prostě a sledovala každý prostě ten stav, jestli se zlepšuje, nezlepšuje a prostě jela. A jo, prostě fungovalo to, tam šlo vidět, jako, že už se to nějak jako zlepšuje a za týden tamto a za 2 týdny ono. No a nedala s tím vlastně pokoj, tak nějak jako vnitřně, duševně s tím nedala vlastně pokoj, až on začal zase znovu zpívat, to si pamatuju. A až začal zpívat, tak prostě dobré, tak jo, dobré, už je OK, tak jako můžu už přestat. Si pamatuju. Takže to jsou, jo, ale to jsou takové nevyžádané věci, jo. Prostě neměla vlastně z toho nic, prostě věnovala do toho spoustu energie. Jako jo, jasně, je to nějaká nezištná pomoc a tohle, ale já jsem třeba tomu moc jako nerozuměl, ale tak jako jsem se tak jako na ně díval. Tak jako chápu to, jo, jsou to milí lidé, jo, i ta Anáka, i ten Michal Hruza, ale proč to jako dělá, jako že ani jim nedá vědět nic, prostě jo, že prostě to tak jako... Ale pak to přestala dělat. Myslím, že ten Hruza byl poslední člověk. A pak už si to nedělal, že? Pak už si to nedělala. Pak už vůbec. Ne, tak pak už ne. A pak to vlastně přešlo a přestala vlastně nějak... Ani ten God? To tam tomu vlastně, ty jsi říkal, že o tom si ani nevěděla vlastně, že? Když se mu to vrátilo, tak jsem nevěděla. Z začátku jsem mu pomáhala. Z začátku jsem mu pomáhala, ale když se mu to vrátilo, tak o tom už si nevěděla. My jsme neměli televizi už, tak. Jo, my jsme neměli už televizi, tak Jana o to nevěděla, že se mu to vrátilo, tomu Gotovi, takže už mu nepomáhala. Ale prostě to bylo díky tomu, že už o tom jsme nevěděli, nesledujeme bulvár a nesledujeme televizi, takže jsme to nevěděli, že se mu něco vrátilo. Ale tehdy ještě prostě to taky pomáhala, ale... Jo, jako proč? Ano, jsou to známé osobnosti, prostě jsou to nějací exponovaní lidí, které prostě více lidí ostatní vidí na těch obrazovkách, prostě mají nějaký dosah, to jo. Vybírala si, je pravda, zase takový, kteří jsou nejsympatičtější, to jo, ale já jsem v tom nikdy neviděl moc jako smyslu a říkal jsem si, akorát se zbytečně potom vysíluješ na těch lidech. Jestli je to něco přineslo, to já nevím, jako to by musela mluvit o tom více Jana, ale ona vám asi tady nepůjde nic říct před obrazovku. Jenom tam tak, já ne. Takže Janu se nedostanu před kameru, před video, takže tam od ní asi neuslyšíte nic. Ale myslím si, že něco byste se mohli něco více o nich dozvědět právě v těch knihách. No. Už plánuje 3, jo, už na ní prostě usilovně pracuje, už píše 3. knížku, takže já teď nestíhám prostě jenom tisknout a dělat obaly a prostě toto a... no, sranda. Takže tak. No, ale přišlo potom to uvědomění po čase a přestala vlastně to dělat. I tady tyto nevyžádané pomoci, protože ty taky převzala od svého otce, protože ten taky popisoval vlastně, jak to dělal. Dokonce v tom Všechno party to popisoval s tím Šípem, jak tam byl, že? Mm-hmm. Ve Všechno party se Šípem, jak byl její otec. Tehdy v tom krátkém představení, nebo já nevím, co to bylo za diskuze, nebo zábavný pořád Všechno party, no. Tak jak tam povídal, tak taky jak tam se rozpovídávalo o věcech, o lidech, kterým pomáhala, oni o tom nevěděli, prostě takový převzatý vzorec, no, prostě tak to převzala od svého otce a nějakou dobu prostě než jí došlo, že to asi úplně není ideální, tak prostě to dělala. Protože dělala to tata, tak proč ne, proč bych to nedělal taky, že to je jako jasně logické. Takže je to zajímavé, prostě to zrovna téma, ta sebehodnota, ta sebeláska, něco ocenit. Protože vám může nadělat pěknou paseku prostě v tom životě, pokud to opravdu berete, jak bych to řekl, nedovedete si to prostě přepnout prostě v té hlavě. Pokud si to nepřepnete zavčasu, může to nadělat dobrou paseku prostě ve vašem zdraví, ve vašem životě. A
myslím si, že takhle, lidi, kteří prostě podnikají, tak ti už ví svoje, ti si tím vlastně museli projít. Všichni OSVčáře prostě a podnikatele, ti si tím museli prostě projít, protože opravdu tam si nastavujete vlastně tu sebehodnotu tou cenou, prostě, kterou chcete za ty své služby a tam prostě nad tím musíte přemýšlet, ať chcete nebo ne, a musíte vlastně nějakým způsobem tohle řešit v sobě. Takže je to prostě dokonalý způsob, jak vlastně vyřešit si zrovna tuhle věc, tuhle téma a souvisí to prostě s tou sebeláskou, jak se máte rádi, nebo jak umíte vlastně sebe sami ohodnotit. No teď se nabízí otázka, proč já dělám tyto videa zdarma, že jo? Tak byste si mohli říct, jako zrovna tyhle videa, které dělám tady pro pracovníky světla, tak je dělám zdarma a za to nic nechci. Od vás, jako ani to neplánuju nějak extra do budoucna. No neplánuju to. Já to spíš jako mám udělat tak, že teda kdyby náhodou z toho něco bylo třeba na tom YouTube, protože tam to dávám ty videa, takže kdyby tam bylo nějaká větší sledovanost a z toho něco by bylo, tak jako OK, ale nevyžaduju to od vás. Ale to je z toho důvodu, že to je zaprvé mě to baví, je to taková činnost, která je spíš pro mě takový jako relax, že já si to tak jako tady dám teď chvilku takhle půl hodinku, 3/4 hodinku prostě tady pokecám sám se sebou s telefonem. Takže mi to nedělá zase až takový problém, já jsem obchodník, takže jsem ukecaný jako blázen, takže mi to až takový jako problém nedělá, nemám z toho jako nějaký výdej energie extra. A hlavně mám úplně jinou obživu, která mě přináší vlastně ty finance a tam zase už to mám tak nastaveno, že vlastně v podstatě do toho už nevkládám skoro žádnou energii, takže to chodí tak nějak jako samo a proto můžu dělat si jakoby takové věci, které mě baví, jako jsou tyhle ty videa a nemusím je nějakým způsobem spoplatňovat a dělat je nějak jako za peníze, nebo protože je to něco, co já nevím, jestli někomu pomáhá, někomu něco předává, takže prostě za to ani nic neočekávám a nic vlastně od těch lidí nechci. Ale důležité je to, že mám prostě něco jiného, z čeho mi prostě přicházejí finance a tím pádem můžu dělat to takhle jako kdyby zdarma, protože tu energii dostávám jiným způsobem a i odinut ke mně přichází. Takže tady prostě vydám trošku ze své energie, ale nějak mě to nevysává, nebo že by mi to nějak jako ubližovalo. Kdyby to začalo být nějakým způsobem prostě pro mě, že bych cítil, že mi to nějakým způsobem ubližuje vnitřně, duševně, energeticky, tak bych to přestal dělat ty videa a asi bych to neřešil nějak extra. Takže tak, máte nějaké dotazy? No Samuel III. Dnes tu není, takže vypadá to, že to bude dobrý. Že nebudeme muset řešit vznik vesmíru. Ne, dotazy tu žádné nejsou. V té knize Vznik vesmíru taky mám popsán. Jo, ano, v té knize je popsán i vznik vesmíru. Tam se někdo ptal. Je tam dotaz. Tam se někdo ptal a byl tam dotaz, jak vznikl vesmír. Ano. Otázka. Jak vznikl vesmír? Jak je starý? A odpověď mi přišla. Ptáte se ve vztahu k času. Čas je iluze, stvořená za účelem získávání zkušeností. Vesmír z pohledu času byl, je a bude. Proto nelze určit, kdy vznikl. Z bezčasé perspektivy vesmír je. Váš vesmír, stejně jako další vesmíry a dimenze, je projevem vědomí. Vědomí se vtisklo do vesmírů a všech živých bytostí a skrze jejich zkušenosti v různých dimenzích a vesmírech se učí a zdokonaluje. Dokud budou existovat myslící a cítící bytosti, bude existovat vesmír. Vědomí je přítomno, může se posouvat, transformovat, ale nezanikne. Vy jste vědomí, vy jste vesmír. Jste část celku, která zároveň celý celek obsahuje. Máte možnost tvořit, měnit se, zdokonalovat. Tak i tato otázka tam je v té knížce. Takže to bylo ještě taková dopřesnění té otázky  si dělám srandu, teď to je vtip.
Ale přišlo mi to jako vtipné zrovna jako v tento moment okamžik. Takže dotazy tady nevidím od vás, nemám tady žádný dotaz, nic, což dneska mi ulehčuje práci, nebo povídání. A můžu to ukončit, dneska to je všechno. Kdybyste měli, ano, nějaký upřesnící dotaz, tak bych to třeba nějak zase mohl rozvést, nebo nějak to více probrat, protože toto téma se může větvit do různých prostě oblastí. Zrovna toto téma, takže není problém, jo? Pokud něco, tak jako třeba, nevím, návrh na téma příští, nebo nějaká diskuze jenom potom pod tím videem, není problém. Takže já se s vámi dneska loučím, přátelé, a přeju vám hezký večer.